Liob spacák. Novinka, ty vole. A čumek se o to v lesu, ty vole, v trnkách. Ty pičo. Kde je Johnny? Nevím. Ten kurva. Dobrou. Já furt budu blejt, kámo. Už ne, už jsi byl. Já vím, ale asi budu znova. A to už ty moc. Nebudeš. Sedl na to a spí. Musíš být v klidu a ne se vrtit jak dement. A to nejde, ty vole. Když jsi dement. Kámo, to nejde, ty vole. Díváš se. To nejde, ty vole. Ty vole, ty vole. Šumíš, ty vole. Černý vás, kámo, Kanadu musíme jako. Ty vole, ty spí. Dneska dá asi. Co? Kanadu.